Tak, hezký den. Děkuji za slovo a děkuji za pozvání na tuhle tu velmi zajímavou akci k z mého pohledu poměrně kontroverzní úpravě nebo návrhu úpravy ze strany Evropské unie. Předmětem mého příspěvku je trošku právnické kritické zamyšlení nad tím legislativním textem, tak jak byl navrhnut vlastně původně Evropskou komisí, a součástí potom je i nějaký komentář k těm změnám, které byly provedeny následně radou, potažmo v rámci výboru Jury. Já bych začal u kontroverzního tématu, možná i kontroverzním úvodem, a zmínil bych možná pro ten kontext, aby jsme si uvědomili, v jakém době, z jakých důvodů a v jakém kontextu se ta právní úprava navrhuje. Tak bych chtěl zmínit, původně jsem chtěl mluvit o value gapu, to si asi z časových důvodů vynechám, ale přeci jenom bych rád zmínil studii Evropské komise, kterou si nechala zpracovat mezi léty 2013 a 2015, která měla právě za cíl vyhodnotit, do jaké míry se vlastně to internetové pirátství promítá do těch výnosů těch takzvaných right holdů, to znamená držitelů práv. A tahle ta studie, kterou Evropská komise původně nezveřejnila, byla zveřejněna až v návaznosti na žádost o přístupu k informacím, tak vlastně ukázala, že ta příčinná souvislost není až zas tak úplně jasná v tom evropském kontextu. V České republice třeba může být ta situace jiná, ale v tom evropském kontextu si myslím, že se tam úplně jasně ta příčinná souvislost neprokázala. A samozřejmě k porušení dochází, škody z toho vznikají, ale otázka je, jestli ten dopad toho pirátství je v dnešní situaci tak skutečně zásadní, aby se vyplatilo zasahovat do té právní úpravy, která je dneska přijatá a která nějakým způsobem funguje, a aby se ten dnešní, ale co já si myslím, že je důležitější, na těch příjmech se čím dál tím více začínají podílet jednak streaming, meziročně je tam nárůst 145% v těch výnosech, a celkově digitální distribuce poprvé v historii, pokud se nepletu, v tom hudebním průmyslu se podílela víc než 50% na výnosech v tom hudebním průmyslu. No a já si myslím, že tohle číslo se možná mohlo objevit už někdy třeba před 5 nebo 10 lety, protože zejména v tom hudebním průmyslu si myslím, že ty objemy datové nejsou tak velké a nebyly omezené prostě vývojem internetu. A co to ukazuje z mého pohledu je, že zaváděním teď těch nových obchodních modelů, toho lepšího přístupu vlastně uživatelů k tomu obsahu, ty příjmy rostou a z mého pohledu se tím pádem i vliv toho pirátství na ty příjmy relativizuje. Takže celkově, pokud bych měl takhle na úvod se vyjádřit vlastně k té právní úpravě jako celku, tak je otázkou, jestli je skutečně aktuální, jestli reaguje na ten aktuální stav, v tom evropském měřítku, protože se jedná o evropskou právní úpravu, anebo jestli reaguje na stav, který prostě panoval před několika lety, možná 10 lety. Ale ode mě se čeká jako od právníka asi přece jenom nějaký právní náhled. Já předznamenávám, že se v těch úvodních slidech nebo v té úvodní části vyjádřím k té verzi, která byla navržena komisí, s tím, že potom krátce okomentuju ta znění následná. To, co mě na té úpravě vadí, je, že přestože vlastně Evropská komise na začátku, když představovala celý ten copyrightový balíček, tak vlastně avizovala, že chce chránit inovace, že chce zachovat ten současný režim bezpečného přístavu, ale ve skutečnosti vlastně dělá přesný opak, protože ta opatření, která jsou tam dneska navržená, myslím, že dá se říct, že ve všech těch návrzích, tak jdou jednoznačně proti tomu článku 15, který tady zmiňoval už František Korbel v tom svém příspěvku, který zakazuje vlastně ten plošný obecný dohled. A je v rozporu i s tou judikaturou, o které tu František mluvil, která vlastně ten samý zákaz potvrdila potom i soudně. A nejenom, že je v rozporu s článkem 15 té současné právní úpravy, ale vlastně i s článkem 14, který e-commerce směrnice současné, který upravuje
ten bezpečný přístav, který tady byl dneska zakritizován, byť jsem ne úplně obsahově, ale prostě zazněla tady nějaká negativní vyjádření. Já si myslím, že ten bezpečný přístav v dnešní době funguje, určitě jsou problémy, vnímám problémy s nahlašováním obsahu a se stahováním obsahu, tam si myslím, že je velký prostor pro zlepšení v té kooperaci a ve vzájemné komunikaci. Určitě je prostor pro zlepšení v judikaturním vymáhání nebo vymahatelnosti toho práva, ale myslím si, že ta právní úprava v základu prostě špatná není. A jak říkám, ten nově navržený režim, vlastně tenhle ten safe harbor, úplně obrací na ruby, přestože původně Evropská komise avizovala úplně něco jiného. A z toho dnešního režimu notice and takedown, který už tady byl také vysvětlen, tak se vlastně posuneme k režimu prevent. To znamená, je to vlastně situace, kdy ti poskytovatelé těch internetových služeb musí sami aktivně, preventivně jednat, aby se ten obsah vůbec neobjevil. Druhá věc, jednak je tam, jak říkám, rozpor s článkem 14, ale i vlastně s výkladem toho článku 14 a nevnímám tam úplně jasné zobrazení judikatury právě, která rozlišovala ty aktivní a pasivní poskytovatele těch služeb. Protože jak to uchopila judikatura, tak to tu nebudu opakovat, ale vlastně jak to čtu já, ten návrh komise a vlastně i ty další znění, tak v podstatě každý poskytovatel těch internetových služeb typu hostingu například, tak vlastně každý, který provádí nějaké elementární, automatizované, algoritmizované operace s tím obsahem, tak už se dostává do toho režimu a musí právě vynakládat ty náklady na ty opatření, o kterých tady byla řeč. Takže to nezohlednění té aktivní i pasivní role toho poskytovatele služeb informační společnosti si myslím, že je něco, co tomu návrhu také lze vytknout z právního pohledu. Konkrétně k tomu znění, myslím, že velký problém je jeho právní neurčitost. Ti z nás, kteří se věnovali implementaci GDPR, tak asi ví, že jak se aplikovat v praxi velmi obecně napsaný právní předpis je skutečně velký problém. Ale přeci jenom ta opatření, která jsou popsaná v GDPR, tak jsou popsaná v nějaké úrovni detailů, jsou tam nějaká kritéria stanovená, která máte zohlednit. Ten návrh vlastně té směrnice, té copyrightové směrnice, takováhle kritéria neobsahuje a jsou tam skutečně velmi vágní pojmy. Velké, z hlediska toho, na koho ta právní úprava má dopadat, tak jako vymezení takového subjektu, jako toho, kdo ukládá velké množství děl a jiných předmětů ochrany, to si myslím, že má ke konkrétnosti velmi daleko. A stejně tak vlastně je to otázka i těch povinných opatření. To už jsem zde zmínil v tom své krátké reakci, protože si myslím, že ta opatření skutečně dneska nejsou nijak specifikována, ani není dán nějaký návod ohledně toho, jaká ta opatření by měla být přijata. A jak už jsem říkal, myslím si, že to, co dneska na trhu je k dispozici, tak je velmi, velmi nákladné. Problémem, o kterém se tu úplně nemluvilo, ale myslím, že také stojí za zmínku, je úprava takzvaného counter-notice mechanismu. To je vlastně institut, který umožňuje tomu uživateli, který nahraje ten obsah na tu platformu, aby zpochybnil to stažení, to znepřístupnění toho obsahu, který tam nahrál. Tohleto vlastně tuhle situaci vlastně podle toho návrhu té směrnice by měl řešit ten provozovatel té platformy. A je potřeba si uvědomit, že on v některých případech může mít na jedné straně, v případě těch menších poskytovatelů, minimálně tisíce subjektů na straně uživatelské a na druhé straně stovky a tisíce right holderů, držitelů práv, protože samozřejmě nejsou to jenom ti velcí kolektivní správci a tak dále. Takže se může dostat do situace, že tuhle tu poměrně rozsáhlou agendu bude řešit na svůj náklad a na vlastní odpovědnost a samozřejmě nese rizika na obou stranách, protože pak, když špatně vyhodnotí jaksi tu námitku a ten obsah stáhne neoprávněně, tak čelí možné odpovědnosti ze strany toho uživatele. Na druhé straně, pokud ten obsah nestáhne, tak se pochopitelně mu vzniká riziko odpovědnosti vůči tomu držiteli toho práva.
Takže i tohle si myslím, že by asi zasloužilo nějaké další rozpracování a pozornost. Jak jsem říkal, v rámci legislativního procesu došlo k celé řadě změn v článku 13. Některé si myslím, že šly dobrou cestou, to znamená, bylo tady zmíněno, nebo možná tady ani nebylo tolik zmíněno, že se v tom návrhu Jury vlastně, pokud si to dobře vzpomínám, mluví právě o těch malých a středních podnicích, to znamená, že to je problematika, která tam nějakým způsobem reflektována je. Na druhé straně ty hlavní problémy z mého pohledu stále odstraněné nebyly. Myslím si, že ten hlavní problém, který já v tom vidím, je zachování toho aktivního dohledu, toho proaktivního, trvalého, obecného dohledu všech platform nad tím obsahem. Druhá věc je to vymezení, pořád stále to vymezení toho, na koho se vlastně, na jakého provozovatele služeb se vůbec ta právní úprava má vztahovat. Byla opuštěná ta definice toho, kdo ukládá ve velkém rozsahu chráněná díla a jiný obsah. Byla zavedená nová definice vlastně nového poskytovatele služeb pro sdílení obsahu online, ale když se podíváte do té preambule, jakým způsobem vlastně takovýhle poskytovatel je definován, tak pořád je to o tom, že pod tu definici v podstatě spadne v podstatě kterýkoliv poskytovatel služeb typu hostingu v dnešní době. Problémem, který přetrvává z mého pohledu, je stále ta neurčitost a nepřiměřenost opatření požadovaných po těch poskytovatelích služeb, tam už bych se opakoval. Jak už jsem tu i zmínil, vidím tam určitý nesoulad v tom, že vlastně na jedné straně ta směrnice říká, dohled by měl být zaveden, na druhé straně říká, vlastně členské státy musí udělat všechno pro to, aby k tomu dohledu nedocházelo, tam vidím poměrně velký rozpor. Podobně vlastně je to s tou přiměřenou a efektivitou úpravy, které mají zajistit členské státy. To už tu bylo také zmíněno. Já si úplně nemyslím, že tohle je správná cesta, že by vlastně ta opatření měla být definována nebo nějaký ten návod by měl být dán na té úrovni těch členských států, protože to povede k obrovským rozdílům v interpretaci a potom aplikaci v rámci jednotného digitálního trhu. Takže si myslím, že tam určitě, pokud by vůbec se mělo jít tou cestou toho dohledu a těch opatření, tak v tomhle tom ohledu si myslím, že by bylo dobré to zpřesnit. Nevyřešenou kolizi se zákazem dohledu už jsem zmiňoval. Co se týče dopadů toho článku, hodně se tu mluví o těch malých a středních poskytovatelích a o tom, nebo já tu diskuzi nebo příspěvky některých kolegů zde vnímám v tom smyslu, že oni vlastně všichni přece kradou stejně. Nicméně já si úplně nemyslím, že vlastně na poskytovatele těch internetových služeb se dá a priori dopředu koukat na všechny jako na zlodě. Myslím si, že skoro bych si troufnul tvrdit, že drtivá většina těch služeb není o tom, že by někdo chtěl parazitovat na právech držitelů nebo na těch právech jejich držitelů. Myslím si, že tady celá řada legitimních služeb a ty právě mohou být ohroženy v tom startu toho biznisu. Pro ně může představovat tohleto bariéru pro rozvoj podnikání a prostě nějakým způsobem by se to řešit mělo být, jak už jsem zmínil, v tom návrhu Jury už to nějakým způsobem reflektováno je. Určitě hrozí z mého pohledu, pokud by tohleto v tom finálním znění se neobjevilo, tak prostě hrozí omezení inovace v té informační společnosti. Opět je to něco, ochrana inovace, co si vlastně Evropská komise předestřela jako jeden z hlavních cílů v rámci přípravy toho copyrightového balíčku. Co se mně ještě úplně nelíbí na tom systému, tak jak je dneska navržen, je vytvoření poměrně zásadní nerovnováhy vlastně v těch povinnostech těch stran, na jedné straně těch rightholderů a na druhé straně těch poskytovatelů služeb. Jak já to čtu, tak mi připadá, že vlastně ty poskytovatelé nesou to hlavní břímě veškerých aktivit a veškerých investic a držitelé práv jsou tam v podstatě o to, aby poskytovali informace vedoucí k identifikaci toho kontentu a tak dále, ale přílišná aktivita a investice se od nich neočekává, zatímco ti poskytovatelé těch internetových služeb
mají zavést ten monitoring vlastně na svůj náklad. Sami mají identifikovat ten závadný obsah, odstraňovat ho, řešit ty zmíněné spory, které tam vlastně vyplývají z těch případných counter notices, jak jsem je zmiňoval. Takže i ta nerovnováha si myslím, že je něco, nad čím by se ještě určitě dalo zamyslet. A jak už jsem zmínil, nevnímám ty všechny poskytovatele internetových platform a úložiště jako zloděje. Ostatně myslím, že i z příspěvku pana kolegy, nebo já to tak trošku tady cítím, že primárním problémem jsou ti velcí. Že to jsou skutečně ty největší, ty zahraniční, kteří prostě z jejich pohledu parazitují vlastně na těch právech a zneužívají ta autorská práva. Ale problém té současné právní úpravy je, že ona bohužel nedopadne jenom na ty velké a dopadne i na ty, na který to primárně cílený asi původně být nemělo. Tak, to je za mě velmi stručně doufám, že jsem se vešel do limitu. K článku 13 určitě jsem měl připravenou i nějaké zamyšlené tím, co by se s tím dalo dělat, abych jenom nekritizoval, ale zde bych asi odkázal na kolegu Korobela, protože bych to určitě neřekl lépe. Děkuji. Tak já bych chtěl opět poděkovat za výborné dodržení času a otevírám prostor pro diskuzi, jsou-li poznámky. A prosím. Musím reagovat na pana kolegu. Samozřejmě je to strašně zajímavá prezentace a co se týče právních argumentů, tak určitě teda respektuju vaše právní názory a šlo by o tom diskutovat, ale promiňte, ale co mi teda připadá úplně nefér, to byl ten začátek, kdy je tady na tom prvním slajdu vlastně ukazujete, biznis vám roste, tak na co si stěžujete, nechte to tak, jak to je, to přeci není právní argument, nezlobte se na mě. Já jsem to úplně takhle nemyslel, nebo nechtěl jsem, aby to vyznělo. Myslím si, že je to o tom, a k tomu si myslím, že i ta studie té Evropské komise měla sloužit, jestli je to problém tak závažný, aby se kvůli tomu vyplatilo měnit celý ten systém a aby kvůli tomu byl zaveden úplně nový právní režim, který má všechny ty problémy, na které jsem upozornil a který zasáhne vlastně i ty poskytovatele tou nezbytnou investicí, kteří vlastně se žádného protiprávního jednání nedopouští. Já ještě teda si dovolím na to reagovat. Vy jste tady zmiňoval, že jakoby tím problémem nás, jakoby nositelů práv, jsou ti velcí. To není pravda. Ti opravdu velcí, ty si sakra pohlídají, aby byli compliance. Ale náš problém prostě jsou úložiště, jejichž biznis prostě z 90% nebo i více stojí na nelegálním užití obsahu. A to je jako náš problém. To není otázka těch takzvaně velkých, o kterých vy mluvíte. A podle, samozřejmě já už s nějakou zkušeností z těchto jednání celkem jsem schopná velmi dobře identifikovat, kdo tady za koho kope, takže je mi jasný, že vašimi klienty jsou provozovatelé informačních společností, nikoli nositelé práv. A jak tady kladete tu otázku, jestli to teda je tak velký problém, tak já vás můžu ujistit, že je to likvidační problém, protože já jsem tady s kolegou o přestávce jiným mluvila právě o tom, že když si představíte prostě malé a střední nakladatele, který mají třeba, já nevím, komerčně zajímavých 10 autorských děl a jim je někdo vykrade a prostě zaplaví s tím internetový trh, tak to můžou zavřít. Takže to není jenom o malých a středních podnikatelích v oblasti provozování informačních služeb, to je o malých a středních podnikatelích v oblasti prostě užití autorských děl. Já jestli můžu ještě v rámci transparence bych vás poprosil, abyste se ještě jednou představila, protože... Oldřiška Richtaříková, Bonton Film. Děkuju. Tak, teďka jsem si nejsem si, kdo se hlásil první, tak... To budu mít jenom velmi krátké. Jenom chtěl jsem zareagovat na to, jak tam byl ten slide o tom, jak částečně roste zisk možná ve filmovém průmyslu, tak Václav Mach, Unie vydavatelů. Vydavatelům tento zisk naopak dlouhodobě
klesá, ať už jde o inzertní příjmy, ať již jde o vykrádání obsahu právě ze strany digitálních platform. To znamená, my se díváme na ty velké, kteří si uzurpují část obchodního modelu na úkor právě vydavatelských práv, a pak zároveň na ty malé, střední, které prostě dokážou být likvidační, pokud je prostě o vydavatele třeba malého hudebního nakladatelství, vydavatelství. To znamená, on je to komplexní problém a musíme se na to dívat opravdu v kontextu jak toho článku 11, tak toho článku 13. Děkuji. Rozumím, děkuji. Jsem registroval dotaz tam a pak se hlásil pan profesor Sestka. Jo, tak já jsem vás viděl v opačném pořadí, tak prosím. Děkuji. Já jenom velice krátce. Souhlasím naprosto do písmene s tím, co říkala paní doktorka Richtaříková, a jenom chci říci za prvé, že jsem si nedávno pročítal výroční zprávu o hospodaření OSA a podíl z výnosu z autorských odměn za užití hudebních děl na internetu dělal 2%. Jenom bychom věděli, 2%. To je jedna věc. Za druhý, souhlasím s panem kolegou Nulíčkem, že ten článek 13 je skutečně zhudlá, jo, když použiju tohoto neprávního slova. Tam skutečně z toho něco vyčíst. Smysluplné je velice složité. A já jen nechápu jednu věc, abych se vám přiznal, kde pořád berete tu povinnou filtraci, jo, celého obsahu. Já ji teda tady z toho nejenom, že ji nenacházím, ale ani vyvodit ji z toho nemohu. A znovu odkazuji na 1b, kde tedy se zakazuje obecná povinnost monitorování informací. Tenhle ten strašák s tím filtrováním toho obsahu celého, ten si myslím se zabydlel v médiích, ale u odborné tady veřejnosti by to mělo být pojmenováno přesně. Já osobně se třeba domnívám, že to, co je tady nejasně řečeno, je jakási kontraktační povinnost. Ze strany především těch úložišť, jo. Ze strany snad kolektivních správců či koho. Jo. S tím, že tak nenápadně tam chtějí zavést systém tedy rozšířené kolektivní správy, kde právo opt-outu toho autora známe ze sporu v Americe s Google Books. Jo. A něco takového se zatím skrývá. Jo. Schválně to říkám takhle dobrodružně, jo. Ale rozhodně tedy podtrhuji, žádná filtrace totální tam není nikde tedy obsažena ani výkladově. Děkuji. Tak. Jo, ještě mám jednu, promiňte, poznámku. A proč by autoři měli nést investice spojené s vyhledáváním na platformách? Já nechám zareagovat a pak pan na slovo. Já se přiznám, že já tak ten článek čtu, protože si myslím, že zavedení opatření k nepřístupnění obsahu, který porušuje autorská práva, z mého pohledu, tak jak já to interpretuju, není nic jiného než Content ID. To znamená, je skutečně o zavedení systému, který bude filtrovat, který bude vyhledávat a který bude znepřístupňovat. Tak to je moje interpretace. Co se týká toho, kdo by měl nést ty náklady, no, já si myslím, že by tam měla být nějaká rovnováha, protože na jedné straně je podnikatel samozřejmě, který nese na sebe nějakou odpovědnost tím, že začíná podnikat v oboru, na druhé straně máte držitele práv, který zase by se asi o svá práva měl nějakým způsobem starat, to znamená z mého pohledu by měl také on vykonávat aktivní kroky k tomu, aby ta práva chránil. A ten současný systém notice and takedown, byť vnímám problémy praktické, technické možná, které tam jsou, ale já ten současný systém jako takto vyrovnaný vnímám. Pardon, ještě poznámku, tak to vnímáme oba dva souhlasně, to je bezvadné. Systém stay and down. Ale já jenom chci ještě říct jednu věc, jak se tady brání IT veřejnost nebo provozovatele platform tomu filtrování, tomu stay down, jo, tak mi neříkejte, že to vyžaduje takové velké náklady. Teď všechny ty platformy, respektive uložitě, jsou založeny na tom vyhledávání. Právě, že si k tomu sednu, počítači, zadám tam Milan Kundera žert a teď prostě mi to vyjede, tak mi neříkejte, že když se řekne ne, Milan Kundera žert, tam nemá být obsažen stay down, dejte ho pryč a určitě se tam nikdy neobjeví, tak mi neříkejte, že z hlediska toho vyhledávání je to prostě tak náročná věc, a která se vyžaduje obrovské investice. Velmi krátce, já s principem notice a stay down bych asi problém neměl.
já přece jenom pořád ten článek čtu, že jde ještě dál. To znamená, že to není o tom, že rightholder nahlásí, držitel práv, pardon, nahlásí ten závadný obsah a on zůstane zablokovaný, ale že to je o tom, že on musí mít systém sám proto, aby ten nezákonný obsah identifikoval a znepřístupnil. Tak to já čtu. Rozumím. Teďka registruji už dlouho jednu přihlášku z tamtoho směru, pak od paní doktorky Falandové a další dvě ještě tady. Takže dobrý den, Leoš Bednář, Česká národní skupina Mezinárodní federace hudebního průmyslu, zkrátka IFPI, jak jste uváděl i naši zprávu ve své prezentaci. Já bych upozornil na několik bodů. Pan profesor tady několikrát zmínil právě to, že obecný dohled, obecné monitorování, filtrování tam nikde v textu není zmíněno, a naopak je zakázáno. K tomuto bych upozornil na zprávu ze 4. července tohoto roku European Data Protection Supervisor pan Giovanni Buttarelli na základě požadavku od jedné europoslankyně paní Stillerové, zpravodajky za výbor IMCO, vypracoval zprávu, která právě se týká článku 13 návrhu směrnic o autorském právu na jednotném digitálním trhu, kdy ona ho žádala jako z jeho funkce z European Data Protection Supervisor pozice, aby se vyjádřil k tomu, zda článek 13 ukládá nějaké obecné filtrování, obecní monitoring a podobně, a zda článek 13 je v rozporu s ochranou osobních data údajů a jestli nějakým způsobem ohrožuje základní práva a svobody. K tomuto se pan Giovanni Buttarelli vyjádřil na několika stranách tak, že vlastně článek 13 žádný obecný dohled, žádné obecné filtrování nezavádí a že rozhodně není v rozporu a nejde proti ochraně osobních dat a údajů a v rozporu se základními právy. Takže tento dokument já považuji za velice stěžejní teď z poslední doby, který by nám měl i v tomto směru otevřít oči, jak zmiňoval pan profesor, že vlastně o obecném dohledu není řeč a neměli bychom k tomu toto pouze směřovat. Jestli můžu ještě dál bych se vyjádřil. Vy jste na začátku zmiňoval studii z roku 2013 až 15, domnívám se, která byla zadána Evropskou unií, později zpřístupněna na základě požadavku pirátské poslankyně Julie Reddy. Ta studie je zaměřena na 6 států, na základě toho, na základě výsledků z těch 6 států byla vytvořena opravdu dlouhosáhlá studie, která ale ve výsledku nedošla k žádným relevantním závěrům z hlediska toho dopadu nebo nedopadu pirátství na kulturní a kreativní sektory. Takže tohle jenom potřeba vyvrátit, protože vy se jí tady nějakým způsobem zaštiťujete, ale ty závěry nejsou natolik relevantní, abyste je mohl v této souvislosti alespoň podle mého soudu použít. To, že jste uvedl část naší zprávy o tom, jak hudební trh roste nebo příjmy hudebních vydavatelství, mě taky mrzí, že jste vysekl z toho kontextu té řady těch předchozích let, protože ta řada toho vývoje těch příjmů je opravdu byla stagnující, ne-li samozřejmě dlouhou dobu klesavá. A až teď v posledních letech se ty příjmy zlepšily a jdou nějakým způsobem nahoru. Takže je potřeba to vidět v tom globálním v té perspektivě toho celkového hlediska. Další věc, několikrát tady zaznělo, podívejme se na Content ID, podívejme se na Google, podívejme se na systém, který je nasazován na portálu YouTube. Ano, samozřejmě byl to velice nákladný projekt, do dnešní doby je velice nákladný, ale nemůžeme o něm hovořit zase v globálu v tom smyslu, že pouze tento systém je možný použít, pokud bychom se bavili a je potřeba říci, že ve směrnici je opravdu stanoveno to, nebo v tom posledním návrhu z jury, že má jít o účinná opatření, tam není zmíněno, že má jít pouze o technické prostředky detekce obsahu. O to šlo v té původní textaci od Evropské komise, ale v tuhle tu chvíli je to obecnější, tudíž těch prostředků může být vícero. Vy jste zmiňoval, že jsou určitě nákladné, že na trhu jich není mnoho, na trhu existují určitá řešení, sám to moc dobře víte, například Audible Magic z hlediska vyhledávání právě hudebního obsahu a tyto systémy jsou založeny na tom, že se platí za to, že se nějakým způsobem implementují do té dané platformy, ale platí se za to, jaký ten objem těch ilegálních souborů na těch platformách je obsažen, jaké množství je na ně týdně nebo denně nahráváno a tak dále. To znamená, tam se platí za tu velikost jakoby té platformy, za to množství těch daných souborů.
A nejmenší vlastně částka, která se za implementování toho softwaru platí, je nějakých $1000 v případě tohoto konkrétního portálu. Takže když si to přepočítáme na naše prostředky, tak se nedomnívám, že je to částka likvidační, která by pro malé a střední podniky měla nějakým způsobem být natolik zásadní, aby nemohly být v souladu s případně přijatou legislativou. Takže to jenom několik poznámek, abychom to uvedli na pravou míru. Opravdu ještě jednou bych zdůraznil, 4. července General Data Protection Supervisor Giovanni Buttarelli, zpráva pro europoslankyni Stillerovou za výbor IMCO. To nám, myslím si, může vyjasnit určité otázky a určité problematické pasáže toho textu jako takového. A moc děkuji paní doktorce Richtaříkové, že zmínila, koho vlastně zastupujete, a aby jsme věděli ten kontext jako celý. Děkuji. Dobře, tak co se týká toho, koho zastupujeme, já si nebudu konkrétní, ale nicméně jsou mezi našimi klienty úložiště, jsou mezi našimi klienty poskytovatele obsahu. Naše kancelář je poměrně významným. Napsali jsme už pár knížek, já sám jsem autorem komentáře k GDPR, takže jenom pro dokreslení toho, že jako tato motivace tam úplně jako není. Co se týká vámi zmiňované zprávy pana Buttarelliho, já mám ochranu osobních údajů velmi rád, ale se vší úctou k němu, já jsem tu zprávu nečetl, přiznám se, možná, že obsahuje validní argumenty, ale nemyslím si, že je úplně relevantní pro ten výklad, protože přece jenom ten výklad potom můžou poskytnout jenom ty soudy. Celá řada otázek v tom současném návrhu je ponechána na řešení na úrovni jednotlivých členských států. A myslím si, že prostě tam ta nějaký návod a větší konkrétnost chybí. To byla asi moje pointa. A já to takhle, já ten text jako zavádějící vlastně povinnost monitorování obsahu tak čtu. Myslím, že nejsem sám, protože i v rámci vlastně těch legislativních z toho legislativního procesu přišla celá řada připomínek a přišla celá řada připomínek nejenom k tomu původnímu textu komise, ale i k tomu vlastně finálnímu textu, nebo finálnímu ne, ale k tomu textu vlastně z té jury a z rady. Takže já se přiznám, že osobně, jak říkám, přestože si velmi vážím pana Buttarelliho, tak bych to úplně nebral jako něco, co to rozsekne a co vlastně přinese jakoby světlo do té problematiky. A co se týká citace z vaší zprávy, já jsem to skutečně myslel pro kontext, samozřejmě uvědomuji si nějakou míru neférovosti toho, ale zase na druhou stranu. Ten internet se neuvěřitelně mění. Před 10 lety, a já si osobně domnívám, že hudební díla už šla posunovat k těm uživatelům před 10 lety v podstatně větším rozsahu, a to, že vlastně dneska se to konečně děje, je potřeba říct taky za asistence několika těch velkých nadnárodních společností typu Apple třeba. Ale myslím si, že ten trend toho internetu, a to je to, co jsem chtěl spíš jakoby naznačit, ten trend toho internetu je skutečně růst těch tržeb, z mého pohledu logický, který navazuje na lepší přístupnost toho obsahu a prostě využití té elektronické cesty k jeho distribuci. A to si myslím, že je ta správná cesta. Chápu, že pro vás to není argument, proč ignorovat porušení autorských práv, rozumím tomu, ale myslím si, že pokud se bavíme o právní úpravě, která má regulovat to, co bude, a reálně si myslím, že ji můžeme čekat v řádu let, tak já ten trend vidím takový, že si říkám, stojí to za to, když po 3-4 letech budeme vlastně reflektovat situaci, která vlastně panovala před těmi x lety, jak jste zmínil. Tak to jsem tím chtěl spíš jakoby naznačit. Výborně, já děkuji za reakci. Jsme trošičku pozadu s časem, takže já bych ještě umožnil reagovat, prosím, stručně. Byla tam paní doktorka Falandová přihlášená, paní magistra Procházková a pan doktor Koukal, pokud jsem správně pamatuju. Jestli ještě někdo k tomu pak bude chtít něco říct, nebo budeme moci jít na další příspěvek? Jo, tak pak inženýr Strejček. Dobře, tímto tedy uzavírám přihlášky do rozpravy k tomu zboru a půjdeme pak na další. Prosím. Takže já jenom stručně jsem chtěla komentovat ty zmínky o studiích IFPI a podobných studiích v oblasti autorského práva. Jenom upozorňuji na to, že my sami jako ministerstvo, myslím, máme dost často problémy
odkazovat nebo odvolávat se na studie, které jsou zpracovávány v této oblasti, a to z toho důvodu, že většinou zabírají jenom určitou část toho copyrightového sektoru, abych tak řekla. A ještě potom v rámci toho úzkého vymezení jsou právě dělané analýzy třeba jenom z některých těch států v rámci Evropské unie. A je nutno pamatovat na to, že prostě hudba, i když je to hudba s textem, tak je prostě něco jiného než literární díla a něco jiné než audiovizuální díla, která potřebují ještě pořád ta generace, nebo teda ta populace vyžaduje prostě buď to dubbing, nebo titulky, literární díla, překlady a tak dále. Prostě ty obchodní modely jsou trošku jiné. Ta hudba je v tomhletom ohledu napřed, ale nejsem si jista, do jaké míry prostě se teda zobecňovat prostě výstupy, které vzešly ze studia prostě nových obchodních modelů, hudebních děl, tak jestli do jaké míry jde automaticky to použít i pro jiné typy té tvorby. Jinak ještě jsem jenom stručně chtěla k té rovnováze nákladů a investic. Tady se mluví o tom, že to vypadá, že tady bude nerovnováha mezi investicemi, které budou muset vynakládat poskytovatele těch internetových služeb, a to, co nic, jako to nic nebo minimum, co budou muset dělat nebo by měli dělat nositelé práv. Já nevím, jestli se tady trošku nezapomíná na to, že ty poskytovatele těch služeb, úložišť a podobných služeb, ne, že by to byl jako jediný model a že by ten jejich obchodní model byl založen jenom na tom sdílení nebo to, ale prostě do značné míry souvisí s tím obsahem. Čím zajímavější je ten obsah na tom internetovém prostoru, tak tím většinou lépe se jim schánějí inzerenti a tak dále. A proto, aby tam ten zajímavý obsah byl, tak ten obsah musí někdo vytvořit a musí vynaložit nějakou investici do vytvoření toho obsahu, což tady vypadá jako, že nositelé práv tak jako sedí šťouradice v nose a pak jenom jako chtějí, aby jim někdo něco hlídal, což tak samozřejmě není. To je jedna věc. A druhá věc je, že i ta směrnice, aspoň tak, jak to vychází teďko z té verze z rady, tak samozřejmě počítá s tím, že tady bude nutná nějaká spolupráce těch nositelů práv a těch úložišť při realizaci těch opatření. Takže samozřejmě jednak se předpokládá, že se budou nějak dohadovat teda o tom, jak by vlastně ta opatření měla vypadat, a potom také domlouvat se na tom, v jakém formátu by vlastně ty poskytovatelé služeb měli dostávat v uvozovkách informace, na základě kterých potom budou tedy odstraňovat ten nahlášený obsah. Jo? Takže není to tak, že by směrnice ukládala jenom povinnosti a jenom jedné straně a zohledňovala zájmy jenom jedné strany, ať už z toho nebo jiného úhlu pohledu. Děkuju. Asi prosím paní magistra Procházková, SOSA. Asi rovnou pan doktor Koukal. Já pořád mám prostě problém s tou rovností. V tiskovém zákoně je napsáno, že za obsah periodického tisku odpovídá vydavatel. Nikomu to nepřipadá jako zvláštní, je to princip, který trvá tady na našem území prostě 150 let. Možná, kdyby od začátku ten způsob vydávání periodického tisku byl takový, že si každý napíše, kdo chce, to co chce. A potom se formou notice a takedown řeší to, že tam v těch novinách vlastně něco víc nemá, nebo že to zasáhlo do něčích práv, tak to budou dneska vydavatelé tady sedět, kteří budou jako strašně proti tomu, že se mění ten režim. Jo. Takže podle mě prostě to, když někdo provozuje nějakou činnost, je to spojeno s odpovědností. Je to spojeno s odpovědností a ti provozovatelé těch úložišť v zásadě nejsou na tom až tak odlišným způsobem než ti vydavatelé tisku. Prostě zveřejní se tam informace, které mohou zasáhnout, a nemusíme brát do úvahy pouze autorská práva, ale právo osobnostní. A prostě tak, jako ten vydavatel odpovídá za to, co má ve svých novinách, tak podle mě odpovídá provozovatel úložiště za to, co zveřejňuje na své platformě. Tolik to si myslím já. No. Dobrá, pan inženýr Stejčak-Osa.
Já se chtěl jenom k té studii, která byla zmíněna, já věřím, že jsem našel, že to je ona, to Estimating Displacement Rates of Copyrighted Content in the EU. Toto mapovalo v 6 zemích, Švédsko, Polsko, Španělsko, Německo, Velká Británie a Francie. A ta studie celá vlastně byla postavena na tom, kolik jste ochotni zaplatit za chráněný obsah, při vědomí toho, že existuje možnost si něco stáhnout zadarmo. To je jako kdybyste dělal studii na to, jak může ovlivnit kvalitu služeb dopravního podniku to, že jezdí černí pasažéři bez jízdenky. A navíc i v závěrech je napsáno to, že zkrátka nelze vyloučit, že to pirátství má vliv na negativní vliv, akorát si jej díky té povaze a řekněme, myslím si, že dosti nešťastně formulovaným otázkám nepodařilo prokázat. Nicméně letos na jaře, v březnu, otiskly deníky jinou studii společnosti Muzo, nějaké analytické společnosti, která vlastně reportovala to, že došlo k nárůstu nelegálního stahování hudby a seriálu. Těm procentům nárůstu digitálu o 45%, to je v podstatě, jako kdybyste sledoval HDP Haiti nebo jiné, řekněme, rozvojové země, která prostě zkrátka z roku na rok se jí podaří nějaký hospodářský zázrak. Ano, z 1%, když vyrostete na 2%, tak vyrostete o 100%. Tak já jsem se... Znova se budu opakovat. Já jsem se tou studií snažil, teda nejdřív v té studii. Tu studii zadávala Evropská komise, byla vlastně uskutečněná podle vlastně jí schválených jaksi parametrů, takže jaksi já z ní vycházím jako z něčeho, co tím, že bylo zadáno Evropskou komisí, tak by mělo být nějakým způsobem nezávislé, proto jsem ji použil. Já z toho, jak vnímám internetový svět, může to být jednoroční success, jednoroční výjimečný úspěch. Já pevně věřím tomu, že tím, jak se ten content k těm uživatelům dostává, takže se nebude jednat, že se nejedná o nějakou výjimku, ale že se jedná o trend, ale to asi uvidíme v následujících letech. Jestli jenom k těm obchodním modelům. Ono totiž dneska to funguje i tak, že i ti legální hráči na trhu zkrátka říkají, my vám nedáme víc, dokud něco neuděláte s tím nelegálním segmentem, s tím nelegálním sektorem. To znamená, je to takový začarovaný kruh, kdy existují zkrátka legální služby, říkají ano, fajn, jsme si vědomi toho, že platíme, řekněme, neadekvátně, ale dokud bude na trhu existovat někdo, kdo je prostě černý pasažér, tak zkrátka víc vám nedáme. A obzvláště i ty legální služby končí dosti v červených číslech.